Takže ahoj, ahoj, já vás vítám u dalšího let's play zase tady z naší mapy Just Jump. Jmenuje se Just Jump, jo, no snad jo. Tak, my jsme minulé skončili tady, tady je přesně tady a jo, a to je vlastně všechno. Ne, zase mi padá FPS, to já nevím, to uděláte natáčecí program, už jsem se s tím tak nějak smířil, že tam něco zkusím poštelovat a doufám, že to neovlivní potom nějak extra kvalitu videa, ale hlavně, aby nebyly takový lagy, protože prostě občas mám 60 FPS a občas 20, no, takže to je docela špatný. To je jedno, takže jdeme prostě sáka dál, já jsem minule tady ty skoky už zkoušel, ale skončili jsme, no, dobře, teďka jsme skončili tady, ale minule jsme skončili dál, a teďka to bylo dost takový divný, protože já jsem dělal za play shift, jakoby jsem tam byl s pocitem, že už tam jsem a spadlo mě to dolů, tak dobře, to se stává i v lepších rodinách samozřejmě. Já to budu skákat po jednom, protože já jsem takový šílený blázen, že se mi pak může stát, že kdybych to skákal po dvou. No ale víte jak, děláme to úplně čistě, jednoduše. Budu skákat po dvou, protože když to budu skákat po dvou, tak je větší pravděpodobnost, že tam doskáču, protože já jinak, nevím, já strašně moc zapomínám dvakrát zmáčknout prostě, abych skočil, takže to je celkem problém. Ale proč to přeskakuju? Teď já mám shift přece. I have shift. Klávesa shift jistí všechno. No dobře, nejistí všechno třeba na tom, na žebříku to nejistí vůbec, ale to je jedno. To je jedno, aspoň trošku. Please, please save me. Ne, to dáme, když jsme to dali minule už pomalu, tak mi neříkejte, že to nedáme teďka, ne. Teď to je pomalu, pomalu úplně to samý. No. No víte jak, já jsem pořád ten samý hlupák, takže málem jsem dal shift, ale zdá se mi, že mám nějakou úpatnou klávesnici, protože mi to potom nějak klouže, ale tak je pravda, že už tady dneska sedím nějakou tu dobu, takže už to asi není to pravý ořechový. Jo aha, ale poslední skok. Hop, teďka poslední skok uděláme, hej, hop, yes, jsme tady, sláva jupí na zdraví letu, tak, technik. Jako co, technikuje? Takové, že tu je jako něco technického, nebo jako co? Anterior, later, ne, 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 rohový žebříkový jumpy, ne, to nesnážím, no super, no a že to bude hodně v těch dalších částech mapy, tak to je fajn, dáme si na to zlatý apple, protože chci konečně dojít dole ten Heldbar, protože jsem ho, teda Heldbar, papu. Papu bar. Já jsem ho neměl dojedený vůbec. A jop. Není dobře, to dáme. Já si věřím. Čím víc si věřím, tím místo nedohajzu. To si vždycky pamatujte. Ne, to dáme, teď to není tak daleko přece. Je to jenom obroh. Opí jeden jednoduchý roh přece. Dámy a páni. To není nic těžkého, ne. Dobře, to je víc těžký, než to vypadá pro mě, protože já jsem úplně levák, nemám, vy víte, kdo mi sledujete díl, tak víte, že nesnáším schody, nesnáším žebříky, a hlavně nesnáším tyhle ty přijubané jumpy, vymadafaka. Já tohle vůzky neskočím. A přitom pomalu vždycky na to samé místě, co tamhle je ve vzduchu? To je ten, co si myslím, jak se to jmenuje, bacon, nebo to je něco jiného. No to za chvilku asi zjistíme. Tak, musím mířit někam tamhle. Kurňa, les, ne! Já tady mám mouchu! A to by tuhle psal Šimon Fiala do videa, že tam to pod video, že už nemluvím o mouchách, když nemám zaplou webku. A už je tady mám zase. Do pytle. Piči, nevajzu tohleto. Tak. What the hell? Dobře, tak tady toho modrýho toho se bojím. Úplně nejvíc, to bude asi jeden z nejdalších levelů. Hele, tam jsou dortíky! Dort! Dort time! Party time! No a tady... Ne, tady jsou všude mezi tím station. A já se bojím, že tohle nepře... Já jsem... Já jsem nejváčk sprint! Zapte mě někdo, vlepte mi někdo je... Vlepte mi někdo rovnou dvě, protože jedna by byla málo a vůbec...
Dobře, vlepte mi někdo tři. Tři mi někdo vlepte. Protože já jsem takovej vůl, že prostě ne, nebudu dávat ten sprint prostě. Prostě se mi nechce. 20 FPS, uhu! Je to doma, už se tyjo, celou dobu jsem se na to tak těšil. Až mě tady MC splnilo. A už možná vím tak nějak ten úhel. Já, jo! A už jsem myslel, že to přeskočím. Dobře, jsme tu, sláva Jupi na zdraví letu. Tak, dobře, tak teďka už se blížíme do té modré fáze, která bude asi u něco těžší. Počkej, I will do something for you, so there. Enjoy it while you can, no. Dobře, jdeme na to, jdeme na to. Whoop. A uděláme, jop. Počkej, teďka máš, co je tamhle? Long jump. Počkej, jak? Ne, to je zase ty čtyři bloky. Já nechci skákat tři bloky, já to neumím. I can't jump this, please. Jo! Jsme tu. No, tak tohle ale bude ještě... Ne! Jo. Jak je toto? Jo! Ještě jeden. Jo! Ne, poslední. Jo! Jo! Ne! Ne! Madafaka! To se nedá přece tohleto. Teď víte, jak je to pro mě namáhavý skočit jednou čtyři bloky. Jak mám potom skočit dvakrát čtyři bloky? Jsou to čtyři bloky, ne? Ale on je tam žebřík. Ježíš Maria, pane bože na nebi. To jsem nevěděl, jsem se tam skákal na slepo úplně teďka. Aha, Ne, to disqualification. To, jak si game mode 1? Já tam chci zpátky. To nebudu přece skákat znova, teď já to nedám, ale jo, dobře, jdu na to. To není možný. To není možný, tohle to. Mě prostě na nejlepší části mapy, já to prostě pokašlu. Professional jumping. Time. No W. Super. Pep. Aha, máš 15 tagice. Padam. Já už jsem chtěl víc někam, kde jsem ještě nebyl, no tak fajn, no. Tak, jsme tady. Tak, a teďka to vezmeme hopem, protože já jenom dám ty žebříky rychle. A jdeme na další čas, protože já tady na to nemám nervy. Tak, sláva. Ty žebříky, to je prostě pro mě strašně otravný, ale strašně. Jo, jsme tady. Fíha. Jo. Jo! Ha, jsme tady! Fíha! To byl strašně těžký level pro mě. A pro mě, pro vás byste to dali hnedka, no ale já teda ne. Tak jdeme na zemi. Tudy. Aha, dobře. Tak tohle bude troška sranda asi. Počkej, kam se tady jde? Ne, tady jsme tam, jak jsem se předtím koukal. Takže, in case you didn't get it less than. Tak z toho nechápu ani slovo. Jsou špatný angličky, nar. Oh, to jsme skoučili, bravo, bravísimo. Bravísimo, náhoda se stala. Tady se musím fakt naučit ty jumpy. Protože, je. Yeah. What the hell? Aha. Wow! Jo. Ne! Videku, ty seš debil všech debilů na světě! Takovej kryptofašista, co ty seš! Repety. Ne, tohle je nepochopitelný, prostě vyskočíte všechno to nejtěžší. A pak na nejlepší jump prostě nekliknu dvakrát, no tak jako není to na pěst. No jsem na pěst. To tohle přece není možné. Také to chyby robit. To není možné. To dám teďka už. No, už jsem si myslel, že to neskočím. Tak.
Vy potřebujete správný úhel na tyhle ty skoky a to já prostě občas nedokážu. Tak, jo, jsem tady zase, super. A teďka dám double a dám double. Jo, jsme tady, sláva Jupina, zdraví letu. Proč teďka pořád říkám sláva Jupina, zdraví letu, to úplně, no nevím, to je jedno. Tak, triple towers, jo, super, tak to jako je, to pod kým si mám představit co? Nevím, co si pod kým mám představit, no to je jedno. Aha, tak už vím, co si pod kým mám představit. Dobře. Už vím, proč tam mysleli jako triple towers. No. Mohli jsme si myslet, že tady budou tři věže. Here you go, no teď já už jdu. I come, my... Asi tamhle, co? Nebo tady je něco taky? Ne. Ty tamhle. Ty jo, já jsem s toho málem ještě skočil dolů, ne? To bych byl teda levé jak pamplíška. Ep, jo, zvlad se to, I jump. Jo, jo, ty jo, tohle jsou jumpy plně vysilující. Plně, ale maximal. Tohle mi fakt vytěžuje jak něco. No, tak tohle neskočím, ale. To na tohle jsem levej, prostě, na tohle jsem levá pamplíška. Jsem na to levá pampeliška. Mám nový slovo, přišel jsem na to, že existuje nějaká pampeliška, tak to slovo budu používat pořád. Pořád dokola, než nepřijdeme o sluch pampeliškama. Tak. Jak žijou pampelišky? Dopytle to dělá. Není to nějaká pampeliška, že bychom si ji ufoukli? Není to žádná pampeliška. Nevadí. No, protože to je stage 23, tak prostě nejfek mi to tady chce celý pojubat. A nechci, abych to zkoušel. No, protože by to chtěl zkoušet on určitě. No to asi ne. A to je jedno. No. Tohle dám do pytle, to nejsou zase tak těžký jumpy, ne? Oni nejsou těžký, ale tam ten jeden je fakt plně vysilující, prostě. No. Už jsem zase tady. Jo! We jump! This motherfucker jump! Hej, haha. No, ale doleva to umím mnohem méně to skákání teda. Jo. Přitom jsem mířil úplně někam do madafaka, ale to jedno. Jo, dneska používám úplně divný slova, ne? Skéd, no. Sneaky helps here. Ty kráso, to si ze mě dělají prdel normálně dneska, ale fajt jo, já se mluvám, že dneska mluvím je zprostě, ale tohle se nedá. Tohle už jsou level million. To je strašně... OP, it's OP to jump this. Jo, jsme tady! Ne! Ne! To není možný. To není možný. Na co se tady vykašlo? Také jumpy směšné, tady to. No, oni nejsou moc směšný teda, no. Mě dávají docela zabrat, jako, ale to je šumák. My si na ně věříme, teďka jsem z něho málem spát, no, fajn. Jo, aha, já už jsem tam chtěl skákat zase, a pak až mi došlo, že tam asi už nic není. A takhle doprava se mi skáče mnohem líp než doleva. A to vy asi jo, už jsem tam se chtěl skákat, super. No, tohle jsou strašně těžký jumpy, mi přijde. Ach jo, měl jsem si říct nějakého parťáka, abych v tom nebyl sám, jenže abych si určitě našel takovýho, který by to tady odskákal jak hovno a abych tady byl za ještě většího blbce, než jsem takhle. Proto to budu skákat asi sám. Ale je to teda docela mazec tady ta mapa, jako na to, že tohle to je teprve 23. část, tak to je teda kurňa těžké toto. Nevím no. Nevím, jak tohle dokážu skočit, no zase. Jo, jsme tady, ale úplně náhodou jsem se teďka chytnul, bych to tak nazval. Jo, to byl ten skok doleva, OK. Jo, jsem tady, ale ty skoky doleva, to já prostě ne, to mi prostě nejde. To je strašně namáhavý pro mě. Úplně brutál, no, a tohle ještě... Brutál, jo, jsem tady zase. Hej, dámy a pánové, pak se na mě nezlobte, ale když já tady spadnu, tak já už si sem dolítl, protože tohle bychom tady skákali celý dny, jako takhle. Já už na to fakt nemám nervy.
No tohle ne. Sneaky, hele psí. Sneaky jako asi shift, co? Ký myslej? Tady fakt musím jako skočit tamhle, jo. Jo! Motherfucka! Ne, to už používat nebudu to slovo. Turn around. He, we. A kam mám skočit? What the hell? Já to trošku nechápu. Tady o tak jsem teďka přišel. Sem? Aha, já už možná vím. Ne! Ne, tam už si prostě dolítnu, jestli to teďka nevyskáču znova prostě. To ne, já už tady nebudu. Ne, teď tam nic není. Jo, já tam budu lítnout, protože já. Já zapomněl, že tam není žebřík. Já si dolítnu tam, kde jsem teďka stál. Tak, to bylo tady, že jo. A tady jsem skočil doleva, protože tam nic není, tam jo, jasný. Op. Tady dobře, já si semka skočím znova. A zkusím tohle skočit taky ještě jednou. Jo, jsme tu. Super. A ten kšít zase vypneme. Protože já jsem si tam jenom neuvědomil, že to. Tak, to byla jenom moje nerozvážnost. Ne! What the hell? What the hell was this? Já na tohle nemám, dámy a pádové. Já bych to. Já si to dám klidně tady otáď. Ne, tady otáď to máme jít. Ale já myslím, že by vás to ani nebavilo, kdybych to skákal pořád dokola. Takže tu radši odskáčeme takhle. Jsem si ten game mod měl nechat zapejt do té doby, než to. Než jsem to doskákal, to je jedno. Teďka už se neudělá žádnou chybu. Naštěstí. A teďka tady spadnu, ne? Uf, to by mě asi klepla. Fakt, to bych tady vybouch už. Vybouch. Já se na tohle napiju. To je moc už na mě. Tak. Fíha, tohle byl mazec, tohle byl fakt mazec, tohle bylo hustý, speedy. Jo, je tady Baker, tak takovýhle speedy asi ne. Asi by to chtělo menší speedy. Já tady si zapsal o speedy, ale to asi neznamená, že to mám přeskočit, že? Tak. Even give a speed boost. Just you know that beacon directly to your right is giving to you a speed boost. Jo, dává mi to už. Jo, počkej! Jo, aha, jo, tak sájk, no počkej. Aha, proč jsem to tady neskočil. Ale já nevím, jaký to má dosah, ten speedy. No to je jedno. Takhle se skáče hnedka líp, že já se na to zvyknu a pak nebudu nic skákat, protože tady už ten beacon nebude potom. No, to bude něco. Já to je hustý. Bylo to hustý do té doby, když mi to šlo. A já bych to viděl tak, že si odskáču tenhle ten level. Level silný a... Dobře, to není tak jednoduchý, jak to vypadá, jo, dámy a pánové. Jo? Ono je to stokrát těžší, než vy si myslíte. Ne, kecám, je to úplně primitivně jednoduchý, jenom vás je takový kokos. Proč mi to tam nejde zkoušet najednou? To jsem zkoušel tak o tolik dřív, jako. Asi jo, je to možný, u mě už je možný všechno. Tak. Hop. Hop. A hop. Jo, už jsme tady. Mua. Tak. You are now a third of the way. Jo, že jsme ve čtvrtině. Asi jo, jsme ve čtvrtině mapy. Že jako technicky jsme ve čtvrtině mapy, jako samozřejmě. No super, ale čím dál samozřejmě tak tím těží, no to už mi taky došlo, že jo, že mi to už bude trvat čím dál tím díl, ale natáčíme 19 minut, zkusíme si ještě. Dobře, to asi nebyl dobrý nápad si tady ještě něco zkoušet skákat. Hej. Kde je žebřík? Kde je tajný žebřík? Kdo říkne? What the hell? Tady jako nemá být žebřík. A tady je žebřík, ukažte, nebo jestli je to jenom. No tady je. No jsem auto zapomněl dát, nebo tady být nemá. No to by tam nebyly dveře, že jo? Jak takhle tam mám dojít takové? Já si semka udělám dveře prostě. Dveře tam.